Ahoj, můžeš prosím tě s něčím pomoct? Ježíš, díky, ty pruhy jsem strašně potřeboval. Pojď, teďka ti pomůžu já. Pojď za mnou už, pojď. Ach je. Co se jí stalo? Co se ti stalo, rybičko? Je strašně málo vody. Děkuju za tu vodu, děkuju. Co se ti stalo, žabičko? Je strašně moc málo hmyzu. Tady máš hmyz. Děkuju. Pojď se mi, dej mrtvý pták. Musím pomoct. Děkuji ti. Zůstaň u nás, prosím. Zůstanu.